86, Chevrolet, Cavalier, řekni mi, to je srdcovka. To je zajímavý, každopádně já bych toho využil teda, když tady máme takovouhle zajímavou verzi Fordky. Řekni mi, kolik to má koní? No, v základu je tam motor z Granady, 2.3, má to v základu 140 koní, ale je tam udělaný speciální zání, takže je to na nějakých 150-150. Není to na brzdě. Máme nejden, což je super. Rozhodně, prosím tě, jakou se špajitel týden kárem, pokolikátý jsi tady? Jsem tady poprvé a týden kárem máme asi 4 roky. Takže čtyři roky si užíváte, odkud jste přijeli za přeslech? Thank you.
co? Pěkně hnusně nastříkí teda. Co? Raketa, dívej, vidíš na ní? Ale byl ještě nedodělaný, takže brzdy, přední sklo, tlumiče. Kolik to cirka zabralo času, no? Je to dost, no? Ježišmarja.
obejváček, takový pěkný, hodně vyřezáte. Super, super, vyzlo. Tak, prosím tě, pohled, zahraj nám. Tak. Trošku se mu bojí šlápnout na krk, je to na krk. Ne, dobrý, pohodě. Přátelé, potlesme to na auto, tribunále. Tak, zdravíme, ahoj. Ještě jednou se vrátíme. Něco přes 100 koní. Tak si ho pojďme poslechnout, přátelé. Rok 1924. Takový nenápadný to je, pojďte mu zatleskat. Dobrý, zastav, prosím tě. 5-7 LT1, tak pojď, zahraj nám, ukáž. Krásná, nevzatá plechotina, pojď, zahraj. ...56, pojďme si ho poslechnout, pojď. Nestačil. 350 koní zhruba, ty vole, no, tak pojď, zahraj, pojď. Co je na něj? Já myslím, že dobrý Chevrolet zahambil, potles a body. Body má fotku. 3 body, 6 bodů, 10 bodů jsme, už fakt to nedáváme, z časových důvodů, tady jsme museli dotlačit. Budeš zpívat, nebo co? Budeš to kůrovat, to bude? Já budu. Tak co? Krásně nám zahrát, co mi na to lidi? Dobrý, super, místa je dost, takže je to perfektní. A tady bude žadovat velký povídání, zeště. Od nákona Česká Skalice, super. Co mě chceš hodný s tou, mohla tam skočit. Tak, kolik to má koní, prosím tě? Loni jsem to zasek a stálo dvě čísla, nedostala se do soutěže, takže teďka to má. Sekala prdel. Byl dobrý. Každopádně jedinečnej, každý zvuk je jedinečný. A je to rok 1973 koníků. 330 koníků. Tak pojďme si to poslechnout. Krásný, pojď tak. Co je na to? Já myslím, že jo, stálo to.